protože jsme online, takže toto řešení nebude potřeba. Já vás velmi vítám na našem dalším Čaj o páté. Tento pořad nemá za cíl, aby vás naučil některou z těch metod, o které třeba budeme případně hovořit, ale má to být diskuzní pořad. Máme se bavit spolu, diskutovat o různých metodách, o vašich názorech a podobně. Chtěla bych přivítat dnešní hosty, kterými jsou pan inženýr Milan Trčka, ředitel NQA certifikační společnosti. Dobrý den, pane inženýre. Dobrý den, všechny zdravím. Tak. Teď doufám, že vidíte všichni zase zpátky mě a ne prezentaci. Pokud ne, tak prosím o nějaké upozornění, abych se v tom nestratila. A já bych tedy začala tím, že dneska je nás opravdu hodně. Já jsem vás procházela jako účastníky a jsme vlastně taková zajímavá různorodá skupina. Je tam řada lidí z automotive, řada lidí z medical devices, řada poradců, lektorů, auditorů. Dneska určitě nezvládneme jmenovat všechny možné metody. Pojďme diskutovat o některých, které vás zajímají, protože samozřejmě řízení rizik je zásadním požadavkem všech systémů managementu od kvality, BOZP, environmentu, anti-bribery a také každý obor vlastně má jiné své oblíbené metody. Jsme a samozřejmě v automotive je velmi frekventovaná metoda a pokud by vás zajímala, tak já bych vás odkázala na Čaj o páté, kde jsme se této metodě konkrétně velice věnovali, zejména její nové podobě. Ale ten link vám pošlu do zprávy, pokud si zažádáte, že máte o toto téma zájem. Dobrý večer nebo dobré pozdní odpoledne. Dneska si budeme povídat o novém modelu řízení rizik, který jsme sestavili v Hospodářské komoře. Hospodářská komora České republiky má svoji sekci kvality a v ní pracují experti v oblasti managementu kvality. A spolu asi s 8 kolegy jsme v průběhu roku dávali dohromady publikaci, která by mohla být zajímavá pro všechny uživatele systému managementu. To znamená, psali to experti jak z certifikačních orgánů, tak poradci, nebo technicky vybavení auditoři, kteří nám dávali své příspěvky a snažili jsme se vytvořit nějaké podobně malé dílko jako v předchozích letech, protože to není první knížka, kterou publikuje Hospodářská komora. A oficiálně těch zhruba 8 zapojených lidí vytvořilo něco, čemu my dneska říkáme orbitální model. Takže je to nějaká nová kombinace, nebo je to úplně věc, která není známá. A tady bude vlastně premiéra, protože Hospodářská komora si připravila také svoji konferenci a tu publikaci bude předvádět o týden později. Teď mi dovolte jenom malinko říct, co Hospodářská komora dělala. My máme za sebou spoustu publikací. Ty publikace se týkaly jednotlivých přechodů systému managementu, když jsme potřebovali překlopit kvalitu nebo životní prostředí, nebo když jsme přecházeli na normu pro systémy managementu BOZP. Bylo to celkem jako užitečné a pak jsme si říkali, mohli bychom udělat ještě nějakou knížku, která bude univerzální a bude pro všechny. Takže ten nápad byl takový, že jsme vzali experty z jednotlivých oblastí, nechci tady všechny jmenovat, ale například za environmentální management tam byl pan magistr Krčma, nebo pan Svobodník za BOZP, nebo paní Šebestová pomáhala v oblasti informační bezpečnosti. Měli jsme tu i experty vyloženě na informační bezpečnosti po pana Houtka. Takže tyto lidé dali dohromady různé názory, jak řídit rizika pro jednotlivé systémy. A ta publikace nejenom ukazuje kroky, které se mají odehrávat
ale bude taky ukazovat, v kterých oblastech se máme na co zaměřit. Dovolím si pár takových jako myšlenek, které na sebe navazují. První byla, že pokud se objevíme jako třeba certifikační orgán u nějakého klienta a v průběhu auditu se ptáme managementu, jakým způsobem řeší rizika, tak zjišťujeme, že tam je nějaká setrvačnost, že to bylo nastaveno před x lety a vlastně ta norma půjde 9001 brzo do revize a my od května očekáváme, že budou vydány postupy pro postupnou nebo obnovu, malou revizi té normy 9001, podobně normy 14001. Takže bychom mohli vlastně hovořit o tom, že máme bohaté zkušenosti s řízením rizik v oblasti kvality, nebo že máme bohaté zkušenosti s řízením rizik v oblasti životního prostředí. A ono je tomu přesně obráceně. Organizace si něco nastavili, 5 roků to udržují a velice pomalu ten systém nějakým způsobem transformují podle toho, jak jde doba. A přestože jsme měli výborný nápad, že porozumíme rizikům, tak jsme zůstali u toho, že jsme se je naučili vyhledávat. Ano, a ta norma vyloženě říká, aby s tím pracoval management, který by měl vlastně mít chuť řešit rizika. Auditoři do zpráv by dokonce měli psát, že mají obráceně i nechuť se těmi riziky zabývat. A už vůbec by bylo ideální, kdyby manažeři uměli rizika řídit. No a co se stalo, jestli tady byla zmiňována metoda FMEA pro automobilní průmysl, tak nejpopulárnější metodou pro top management se stala SWOT analýza. Existuje dalších 10 analýz, ale tato bezpečně vyhrála. Jejím základem je porozumět silným stránkám a příležitostem organizace anebo slabým stránkám a ohrožením organizace. A protože to vlastně řešilo všechny ty záležitosti interní, externí, řešilo to ty zainteresované strany, tak jsme došli k tomu, že většina firm na auditech prezentovala SWOT analýzu umně sestavenou do nějaké tabulky. Ale chybilo tomu pokračování, tak my očekáváme, že třeba bude více podnětů, že s těmi podněty se bude pracovat, a že, dejme tomu, ta SWOT analýza, ta by měla někde končit na úrovni strategického plánování nebo hledání cílu na další období a vlastně jak se pohybovat na trhu, jak vnímat konkurenci nebo partnery a jakým způsobem vytvářet nějakou budoucnost organizace. No a ta publikace je právě zajímavá v tom, že jsme udělali ten další krok a řekli jsme, Nedělejte pouze nějakou statistiku, kde všude jsou v organizaci rizika. Pojďte se bavit o tom, jak s těma rizikama pracovat. Takže základ, jako jsme si řekli, co s tím a jak budeme jako nakládat s risk analýzou a jak s ní budeme pracovat. To rozhodnutí bylo podpořeno i tím, že vyšla druhá norma, která kromě risk managementu normy 31000, norma 22301, se posunula kousek dál a nabízí, aby jsme trochu probírali kontinuitu podnikání. To znamená, aby jsme se naučili po tom, co nastane nějaká událost nepříjemná pro organizaci, logicky pokračovat a zvolit nějaké postupy, když už víme o těch rizicích a dokonce jsme připraveni na ty rizika, aby jsme rizika zvládali. Takže to byla první myšlenka, že používat normu 31000 na management rizik bude asi málo. Takže logicky to máme spoustu otázek, jako jestli si je mám pokládat, anebo jestli na ně mám odpovídat. Předně odpovězte. Předněte nám, jak se liší tu řízení rizik 9001 od té kontinuity podnikání. No, mně to připadá, jako kdyby jsme nechodili po dvou nohou, když budeme používat jenom normu 9001.
9001 na několika důležitých místech, jak v části, jak nastavit systém, tak jak v části, jak má přemýšlet management, a nebo v části, jak management vyhodnocuje svůj přístup k rizikům. Ta 9001 má filozofii zvažovat rizika. A možná je to dobrá myšlenka, a ta myšlenka by měla být dotažená do konce. Takže pokud fanoušci risk managementu nakouknou do normy 22301, která vyšla letos, v loňském roce vyšla v anglickém jazyce, tak vlastně to je logické pokračování toho, že jsme porozuměli rizikům a teďka musíme ochránit aktiva. Samozřejmě nejdůležitějšími aktivy jsou lidé, ale může to být infrastruktura, protože dneska si nedokážu představit, aby jako třeba kolegyně zažívá nějaké riziko, když jí nefunguje počítač. U mě by se to nemohlo stát, já mám položen druhý zapnutý počítač. Předpokládal jsem, že kdyby nastala nějaká tragická událost, tak my, co z riziky pracujeme, máme alternativní, dokonce hot site. To je prostě zařízení, které je zapnuto, připraveno, je na jiném internetu, než na kterém teď momentálně se díváme. A já bych dokázal pokračovat pravděpodobně s nějakou 30-vteřinovou pauzou, než by si přenesl tu technologii. Nicméně, chtěla jsem jenom říct, že nicméně všechna rizika nemůžeme předvídat a ani ošetřit. Já momentálně mám tuto místnost a před vysíláním začali dole rekonstruovat byt a vlastně neměla bych kam jinam jít, protože mám covidní pacienty v každé místnosti. To znamená, že někdy, ať děláme, co děláme, tak bohužel alternativní scénář nemáme. Já vám vracím slovo, se omlouvám. Rozumím, to je v pořádku. My jsme tam nějaké řemeslníky poslouchali chvilku, takže jsem přemýšlel, co se děje, že určitě nejsme v nahrávacím studiu. Ne, kavárně by možná bylo klidněji. To byli kolegové, co si nevypli mikrofon, ale už jsem jim ho stlumila, takže to už je všechno v pořádku. Já tady mám vrtačku, ale to neslyšíte. Tak jo. Takže já se vrátím zpátky k managementu rizik a ke kontinuitě provozu. V podstatě ten základ je, že musíme porozumět, že nastal nějaký spouštěcí signál, že od určitého okamžiku managementu teče doba a ty musí prostě zahájit nějaké aktivity, které jsou důležité k tomu, aby jsme uvedli ty věci zase do toho původního stavu. To znamená vrátit ten provoz na tu očekávanou úroveň a hlavně minimalizovat dobu toho výpadku. Ano, jako my víme, že UPS, která je daná u serveru, nám umožní, aby server dokončil veškeré práce a aby mohl být jako řádně, dejme tomu, uložen nějaký datový soubor, který máme rozpracován. A měli bychom tímto způsobem přemýšlet prakticky v každodenním životě a trošku s těma rizikama pracovat. Takže to je ta kombinace, že si říkáme porozumět rizikům a pak se posunout dál a bavit se o tom, byl narušen provoz, jak rychle dostanu zase zpátky firmu do sedla. Takže tady vidíte náš orbitální model. Byl to jeden člen týmu, který se zamyslel a říká, vy tam máte hromadu kruhů, ty kruhy jsou nějak soustředně uspořádány, budeme tomu říkat orbity. Tak jsme tam pokývali hlavou všichni, říkali jsme si, dobře, budeme hovořit o orbitálním modelu. V podstatě velkou část toho modelu popisuje norma 31 000, ale my jsme tam opravdu vložili myšlenky té druhé části, jakým způsobem udržet kontinuitu podnikání. A ta druhá část je právě ten vnější kruh, protože když se podíváme na vnitřní kruh, tak v tom vnitřním kruhu se díváme na to, jak vlastně budeme rizika posuzovat. Jo? Že kromě toho, že vycházíme z kontextu organizace, se posouváme někam po tom vnitřním kruhu, aby jsme dokázali rizika odhadnout a ohodnotit. A to posouzení vede k tomu, že s těma rizikama můžeme začít pracovat. Když už máme rizika ohodnocená, tak se pak přinášíme do té vnější části, ten druhý kruh.
kdy vlastně jsme to nazvali program řízení rizik, který nás jednak může vést opakovaně a že to můžeme používat několikrát, ale také nám může pomoct to aktualizovat. Když se podíváme pořádně na ten vnitřní kruh, tak tam máme nějaký kontext organizace, hovoří se tam o různých stranách, které máme zvažovat. Já bych si dovolil upozornit, že správné otázky, jestli jsou tady auditoři, nejsou, jestli máte kontext organizace zpracován, ale jak se kontext organizace mění, jak organizace dokáže reagovat na ty změny kontextu a jestli jako identifikuje rizika a příležitosti a hlavně jako kdo všechno se do toho zapojí. Teprve až máme vlastně jasno v tom, co přibylo, tak to můžeme nějak analyzovat, hodnotit. A zase to není tak jednoduché, protože bychom k tomu měli mít stanovená kritéria. A právě ta naše publikace umožňuje v každém kroku se podívat, co vstupuje do toho kroku, v každém tom jednom z 8 kroků, co z toho kroku vystupuje, máme tam popis těch činností a současně tam máme i způsob, jak to měřit, monitorovat nebo vyhodnocovat. Když se vrátím zpátky k tomu orbitálnímu modelu a dívám se na ten vnější kruh, tak to je vlastně možnost, jak si promyslet, ošetřit rizika. Možná to je takové zvláštní slovo, my jsme ho doslovně přeložili z angličtiny, ale v podstatě to znamená najít nějaký správný přístup, aby to riziko jsme úplně odstranili nebo aspoň minimalizovali a aby jako jsme našli jeden z možných způsobů. Když se podíváte do všech norem, tak v tom článku 6.1 třeba 9001 je přímo napsáno, ošetřit rizika můžete tak, nebo tak, nebo tak. Takže každá organizace by se měla podívat, jak bude reagovat na to zjištěné riziko a jak s ním bude pracovat. A pak nastává to nejtěžší, že vlastně musíme uvnitř organizace, ale i s našimi partnery, nebo tam má to škaredé slovo, zainteresovanými stranami, zainteresované strany v případě nějaké velké události v dole, není management toho dolu, ale třeba rodina těch horníků, kteří zůstali dole. Takže ta komunikace musí být velmi dobře vymyšlená, musí do toho být zapojeny ty správní lidé a management je tam od toho, aby tohle to dokázal konzultovat. Takže ty kroky na začátku jsou všem známy. Když se bavíme o risk managementu ve firmách, všichni dokážou posoudit to riziko, sestavit do tabulky, udělat si nějakou barevnou trojmapu, takzvanou heat map, jako horkou mapu, kde je něco červeného, co je nebezpečné, čeho bychom se měli vyvarovat, nebo co bychom měli zvládat těmi nejnáročnějšími nástroji. Pak něco, co je žluté, to je jako přihráté, oranžové, jako na semaforu. Znamená to, že bychom se na to měli zaměřit a tady ty rizika ošetřit v nějakých postupech. A nebo jestli se bavíme o tom, že to je chladné riziko, že to je zelené ještě, tak tam pokud něco nastane, tak to nechme na managementu, který by to měl řešit zdravým selským rozumem. A není to jako, že to uděláme jednou, je to kruh, který se točí a vždycky si můžeme znova šáhnout do toho kontextu, pokud se tam něco změnilo, přehodnotit existující riziko, jestli se na té žhavé mapě neposunulo, nebo jestli to není úplně nové riziko, které máme po identifikaci nějakým způsobem posoudit. A nastává to, že vlastně minimální automobilní průmysl to má tak nastaveno, že havarijní plány přezkoumává jednou ročně. Vidíte, že naše vláda, jako kdyby to dělala jednou ročně, tak už vlastně neexistuje. A že dneska se třeba přezkoumávají rizika jednou za týden, když jsme v nějaké havarijní situaci. Takže to přezkoumávání rizik je taky důležitý krok a
A nakonec vlastně to vede k tomu, že máme ten systém nastaven tak, že dokážeme zkrátit tu dobu od výpadku, kdy opravdu nastalo něco nepříjemného v organizaci, my to nazýváme odberný incident, aby jsme z toho nedělali nějakou tragédii, a jakým způsobem zareagujeme na ten incident, aby jsme co nejdříve dostali organizaci do normálu. Takže já víc jako odborně povídat o tom modelu nebudu, protože je to na několik hodin a v každém tom kroku můžeme vysvětlovat, co a jak se tam dělo. My zkusíme posunout obrázek. Já právě na tom dalším obrázku mám asi ukázku té publikace. Ona je malinká, jenom abyste to viděli graficky, tak vlastně v těch 8 krocích se točíme po té orbitě od 1 do 8 a snažíme se vlastně říct, co vstupuje z toho předchozího kroku, co očekáváme, že se tam bude odehrávat jako ta hlavní činnost, co z toho kroku vystupuje. Je to možná takový malý žavý diagram. My předpokládáme, že třeba už začnete hovořit o tom, že ve firmě máte manažera rizik. Mě hrozně třeba potěšilo, že máme jednoho klienta, který má komisi pro řízení rizik a šéf je risk manažer ve firmě, takže už to berou jako vážně a že to vypadá i tak, že manažeři jsou odpovědní za svoje procesy a každý ten manažer, který má na starosti proces, současně zvládá rizika v tom procesu. Takže z toho systému se potom posouváme o patro dolů a bavíme se o tom, jaká rizika se odehrávají v každém tom procesu. Takže pokud jsem tady jako naznačil ty kroky a trochu jsem hovořil o té komunikaci jako v důležité věci, tak na druhé straně to má jako vždycky ta publikace má dvojstránku, tak na té druhé stránce jsou vyjmenovány systémy managementu a co se zrovna podle experta, který sestavoval jako tu danou oblast, má udělat z té dané oblasti. Takže logicky jsou tam ty nejfrekventovanější normy, které se dneska používají. Je tam kvalita, je tam environment, je tam BOZP, je tam informační bezpečnost. Někdo tady na chatu vzpomenul normu 27005. Vřele doporučuju tu normu. Ono to vypadá, že je to pro ITky, že to je informační bezpečnost. Ale kdyby jsem vám vyndal ten text a nasypal ho pouze do Wordu, tak je to velmi univerzální norma, jak porozumět risk managementu a jak s těma riziky pracovat. Pokud si nechcete kupovat drahé publikace, naše publikace je zadarmo, to je důležité říct, že Hospodářská komora se rozhodla tuto informaci šířit a že budeme nadšení, když budeme mít čtenáře. A že ta norma 27005, tu si musíte stáhnout z ČSM online, pokud máte přístup. Tak to je jeden z těch mimořádně zdařilých standardů, který se dá číst. Ano, jako jestli tady někdo psal, že ví něco o normě 27005, je to v pořádku. Dotaz byl od pana Juhase, jak velká byla ta firma, kde mají ten management rizik. Firma má 500 zaměstnanců, v managementu sedí 12 lidí a jedno velké oddělení, které certifikujeme, má 35 zaměstnanců. Takže nakonec jsme dokázali celou tu organizaci nasměrovat tak, že když jsme se bavili o rizicích zdravotnického prostředku, protože na výstupu je zdravotnický prostředek té organizaci, tak ta komise má na starosti nejenom systém a jeho rizika, nejenom procesy, ve kterých vzniká ten zdravotnický prostředek, ale současně ta organizace má velmi důležité slovo při aktualizaci různých jejich postupů. Ano, prostě jako jakmile vzniká nějaký produktový list a pracuje se s tím zdravotnickým prostředkem, to jsou individuální zdravotnické prostředky, takže tam nespadá tolik té legislativy. Nemůžu říct, protože jsme se nedomluvili s firmou, že je budu prezentovat,
tak tam se nám podařilo prostě nastartovat ten proces, že to zaujalo i management a že jako vnímají risk management se souvislosti s výrobkem. Jsou tři úrovně. Jo, systémová úroveň, procesní úroveň a produktová úroveň. A tam, když se dostanete do těch produktů, tak už to trošku utíká od té běžné certifikace ISO, kvalita, environment, DHZP, a už to míří na dodržování legislativy. Když se podíváte na zdravotnické prostředky, tak tam může vidět přímo jako ta budoucí propojenost na MDR a už se vlastně dneska dělá kombinační metoda, aby jsme si dokázali tu normu 13485 ISO, která je pro certifikaci zdravotnického prostředku, propojit s plněním právních požadavků a tam už jste v té produktové certifikaci trošku namočení. Takže možná jsem trošku odbočil a dotaz byl na téma, jestli je to nějaká bílá drána nebo černý čáp. Ano, je to jedna z mála organizací, kde to funguje a kde se pravidelně čtvrtletně schází a rozhodují o tom, jak s tím chtějí pracovat. Vesměs jsou manažeři nadšeni, že nám jednou za rok můžou oprášit SWOT analýzu. To je drtivá většina organizací. Klidně můžeme diskutovat. Já pracuji v 50 firmách jako auditor, tak těch, které aktivně pracují s risk managementem, ty bych mohl chválit a mohl bych je dát na nějakou tabuli ctít. Já vám do toho možná jenom skočím. Množí se nám tady dotazy na odkaz na stažení publikace. Možná to klidně řekněte hned, když představujete tu knížku, protože já jsem avizovala, že vyjde příští týden, ale samozřejmě v pozvánce jsem zvala účastníky s tím, že ji obdrží. Ona bude volně k dispozici a myslím, že ten link naleznou zájemci na stránce Hospodářské komory přímo, pane Trčka. Ano, je to tak. Já se teď domluvám s tajemníkem sekce kvality Hospodářské komory, kdy my uvolníme jako autoři tu poslední verzi, která nebude mít chyby. Prošlo to odbornýma korektorama, teď už jenom ladíme, jestli někde se nestratila tečka, nebo jsme v tom modelu našli, že máme dvě osmičky, takže teď jsme dělali ještě poslední korektory, proto to nepouštíme do světa velice pečlivě, tu knížečku ještě se snažíme jako doladit. 26.10. je oficiální den, kdy ta publikace bude prezentována a kdy sponzoři, protože jsou jako Hospodářskou komorou podporovány tyto aktivity formou sponsoringu, kdy sponzoři a Hospodářská komora budou na svých stránkách tady tu publikaci nabízet. Takže ono se to objeví u několika certifikačních orgánů, včetně jako naší společnosti NKA, protože ten, kdo tu publikaci jednak byl spoluautorem a jednak sponzoroval, tak jsme se dohodli, že ta knížka bude volně šiřitelná. Ještě nelekejte se, jak ta knížka vypadá. Ona je taková maličká, protože opravdu je to A5, to znamená, vemte list papíru, vohněte ho na půl a je tam 20 stránek. A my jsme tu knížku psali rok, protože je velmi těžké napsat něco, co je stručné a srozumitelné. Takže v tom našem pojetí ty publikace vychází pro podnikatele, a aby se nenamáhali nějakým zdlouhavým čtením, tak vždycky řeknou, a co teď mám udělat? A teď otevřou tu doustránku a řeknou, teďka bych si měl nasadit třeba nějaké metriky. Tak otevřu kapitolu 7 a podívám se, jakým způsobem najdu ty metriky, se kterými bych mohl pracovat. Podívám se, které systémy chci ošetřit a vyberu si ty metriky, které si do toho svého systému zařadím. Je tam vždycky na výběr, včetně toho, že ten expert za danou oblast, jak jsem říkal, dejme tomu informační technologie nebo BOZP, tak ten dotyčný expert řekne, a zrovna pro nás, když budeme měřit, já nevím, nějakou výkonnost toho systému environmentální nebo výkonnost BOZP systému, je nejlepší metrika a něco tam jako doporučuje. Takže malá, jednoduchá knížka, 20 stránek, bude to zatím rychle vydáno v elektronické podobě na konci měsíce,
My určitě uvolníme jako to, aby to bylo vyvěšeno na stránkách Hospodářské komory. A v průběhu listopadu ta knížka vyjde tiskem a protože ji bude vytištěno 3000 kusů, tak si myslím, že bude volně dostupná na všech pobočkách okresních hospodářských komor. Jo? Kdo je členem Hospodářské komory, tak my zařídíme distribuci, že každá pobočka Hospodářské komory dostane nějakou 100 nebo 50 kusů, aby to mohla rozdávat, aby to podnikatelé viděli. Není to napsáno pro veřejnou správu, je to trošku orientováno, protože to je publikace Hospodářské komory, tak je to publikováno pro podnikatele. Já vám do toho vstoupím, pane inženýre, protože jsem si tady četla v diskuzi od pana Beneše to zamyšlení a nad tou využitelností této knížečky, toho know-how, které je v ní uvedeno v oblasti medical devices, protože, jak tam správně píše, ta rizika v oblasti medical devices jsou stažena nejen na rizika v oblasti nebo na úrovni té organizace, ale vlastně oni tam jdou ještě dál až k rizikům, která vlastně hrozí těm pacientům. Můžete něco říct k té využitelnosti v té oblasti medical devices? Do jaké míry ta knížička, nebo ten model, pardon, jim je k užitku? No, nejsem expert, jako občas spolupracujeme s auditory v oblasti zdravotnických prostředků, máme nějaké porady, takže je mi známo, že byla teď přeložena norma pro rizika v oblasti zdravotnických prostředků. A jak jsem naznačoval, ono vlastně to jde ruku v ruce. Jestli někdo hovoří o rizicích v organizaci, tak se baví o systému a rizicích systému. V momentě, když se posuneme do té produktové certifikace, což už je záležitost notified body nebo těch oznámených subjektů, jak se říká česky, tak tam nastupuje úplně jiný přístup a v centru pozornosti toho schvalovatele je výrobek. Takže to máte pravdu, že když byste chtěli použít FMEU, když si 14.9.7.1 hovořila o tom, že je dobrá FMEA, dneska se o té FMEU už nehovoří, protože je to bráno, že to je jedna z možných metod, a není povinná třeba ve zdravotnickém nebo pro výrobce zdravotnických prostředků. Já jsem ještě chtěl říct jednu věc, že když jsme se bavili o těch zdravotnických prostředcích, aby se podívali na normu ISO TR 24971, která také vyšla teď, a ta právě propojuje dohromady ty regulatorní požadavky na výrobce s normou, ve kterých má vznikat výrobek, to znamená s tou systémovou normou 13485. Jo, takže je tady těch norem více a ty návody se propojují. I s tou normou 14971, o které jsme tady dneska hovořili. Takže já bych vzala číši, mám ji teda vidět jenom tak napůl z důvodu virtuálního pozadí a pomyslně tedy, na dálku připíjím této nové knížce. A děkuji za její představení a doufám, že nám bude k užitku všem. Je pan Šebestěn rovnou. Děkujeme. Byla to dřina, ale je to na světě. Akorát jsme si nemohli cinknout. Nevadí, no. Doba je zlá a možná to bude ještě kavárně, protože původní plán bylo, že zhruba 20-30 lidí si dneska sedne do kavárny a že pokecáme a že se konečně uvidíme, protože ne, že jsme vymysleli kavárnu, ani jednou se nekonala. Nikdy. A zrovna, když jsme teď udělali ten nový začátek, první díl, kde si budeme v něčem pokračovat, tak nám to zase zamkli. No. To je pravda. První setkání mělo být opravdu naživo a nepovedlo se nám to ani jednou. Ale dneska je nás tady opravdu tolik, že bychom se ani do té čajovny nevešli. Ano, máme rekord. Dneska nás sledovalo 44 osob. Aspoň na začátku jsem se díval, jak přibývalo počítadlo. 46.
už 46 na konci a dokonce to přibývalo. Většinou se vypíná, tak my jsme rádi, že jste se zapojili a že jste byli u toho, když jsme mohli ukázat nějakou hezkou malou knížku, která určitě bude fungovat. A kdykoliv, když se potkáme, tak vám ji i klidně podepíšu. Někteří z vás jsou ve skupině Kvalita, jsou členy kvalitářské obce naší a vyhlásila jsem soutěž o kvalitáře roku 2020, která bude probíhat na LinkedIn online. A protože je tady řada plant manažerů a různých jiných pozic, chtěla bych vás také vyzvat, abyste případně nominovali svého kvalitáře či kvalitářku. Shodou okolností partnerem letošního ročníku je NQA. Pan inženýr Trčka zde dneska je mezi námi, ředitel této společnosti, která věnovala krásnou cenu, několik cen, ale ta první opravdu stojí za to, samozřejmě, a to je zdarma kurz 1 až 2 denní dle vlastního výběru v prvním pololetí příštího roku, což si myslím, že není vůbec špatné. Samozřejmě podpořit takhle svého kolegu, kolegyni na cestě za vyšším vzděláním. Takže bych vás touto cestou ráda i vyzvala k nominaci nějakého kolegy, zaměstnance, případně poradce, s kterým jste spokojený, auditora, i to je možné. Prostě někoho, kdo je činný v oblasti managementu kvality. Takže více naleznete na LinkedInu. Myslím, že se snažím, abych tam byla vidět, tak snad jste to nepřehlídli. Tak děkuji vám ještě jednou všem za účast a zase někdy brzy na shledanou.